boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you, bad boys? Bože, dáme ty setupy, guys, vlastně. Dneska dáme setupy. No jo, vlastně, pravda, pravda. Začneme tady Milánkem. Tak jdeme okomentovat vaše setupy, co jste sem poslali. Dobře, dámy a páni. Tak, začneme tady Milánkem CS. Plusový body za to, že tady má puštěný můj stream, co si budeme, jakože ten, kdo tam nemá můj stream, tak budou minusový body, to asi je všem jasný. Vidíme, jak tady Milánek edituje nějaké další video. Máme tady notebook, máme tady obrazovku, máme tady kabely, máme tady rameno s mikrofonem. Koukám, že jo, jasně, tady si to vyřešil izolačkou, že tam nejsou žádný chyty u toho ramene. Takže já je tady mám. Upřímně u toho ramene, ty chyty na... Jo, vy mě teďka neslyšíte. A tam prostě stejně nemůžu dát do toho uchytu ten kabel. Takže tady to je jako pohodě vyřešený. Ty kabílky tam tak nějak jako poházený, OK. Kam ovladač, klávesnice, v pořádku. Chápu, že tady na tom se ti to dělá líp, webka, super. Jakože úplně v klidu setup. Prostě máš noťaz, nemáš stolňák, takže je to takový jako složitější. Nicméně můžeme stejně nastavit hranici od 0 až 10. Teďka tady tomu bych hodil prostě jako 6 bodů z 10. 5 až 6 bodů, jelikož prostě tady jakože nemáš nic special, víš co. Takže tak, pokračujeme dále. Vlastně zapomněl jsem na plusový bodíky za to, že si tady, že tady máš můj stream, takže 7 až 6 bodů. OK, nevidím tady nikde můj stream, takže asi 2 body dáváme. Dělám si kozik. Dobře, hele, máme tady Adamoviče. Upřímně, setup se mi líbí mega. Líbí se mi ta podložka, kterou máš takhle osvícenou. Za mě, jakože pro mě by ta podložka byla asi malá. Jo, pro mě by byla asi malá, protože já potřebuji víc prostoru na FPSkový hry třeba. Nicméně, líbí se mi ta podložka, je to fakt jako hustý, jak je to osvětlený. A jasně, počítač na stole. Takhle na fotce to vypadá dobře, jak je osvětlený ze předu. Cením docela, docela profilovku, kamerka. Hele, takovej prostě easy setup docela. Tady klidně jako 7 z 10 bodů, 8. Nebo 7 z 10. Jo, že prostě kabely nevidím tady. OK, hele, takže dávám za tady to takových 7 bodů. Milánek má 6, 5 a 6. Takže si myslím, že tady to je za hezkých 7 bodů. Tak OK, pokračujeme dále. Oh my god. Tak to si děláš ze mě prdel. Co je tohle? Cable management left the chat. Tady to je šílený. Jakože dej to dokupy, Ondro. Tady to jako co si budem, ty kabely, to je strašný. Nicméně, aby jsme tady našli něco hezkého, tady ten monitor se mi líbí, klávesnice taky. Proč nemáš to? Proč nemáš aspoň ten komp teda třeba tady, víš co? Já zbytečně mám moc dobrou obrazovku na to, že to mám jen... A nohy si mám strčit do prdele. Jo, ty si sem pokládáš nohy, jasně, chápu. Nicméně, hele, ten cable management je úplně šílený. Kabely, ty vole, to mi rve oči. Nemůžu, můžu to udělat až to... až to tady budeme uklizený, tak tady budu moc vyfotit. Takže, k hodnocení. Šílený cable management. Za mě je 6 bodíků líp. Máme tady Davidose. Hele, bráško, cením nejvíc tady jakože Deadpoola, co tady máš postavičku, to fakt cením. Pokojová fotka, OK, jakože přijde mi to trošku selfish dávat si do pokoje svoji fotku. Teda jestli seš to ty, může to být třeba brácha nebo tak, to nevím. Tak, ale abychom pokračovali, za mě, zatím jakoby nejlepší setup, co jsem viděl. Mně líbí se mi, jak to tady má řešený zatím, že prostě tady má ty poličky, nějakou prostě tady píčovinku, repráčky tady má, vypadá to, že monitory, jo, má monitory přidělaný nějakým držákem přes zeď, což je bomba. Což je bomba, že tady prostě nemáte žádný podstavec, který by vám tady zbytečně dal zabíral bordel. Repráčky, jasně nějaký mastičky, píčoviny, tady má to. Jestli pokud jakože máš místo dole pod tím, pod stolem, tak normálně vole vedle dát, jestli to fakt není nějaká šleha. Za mě takových hele hezkých 8 bodíků. OK, pokračujem dál. Kingra. Tady koukám na jiného streamera, tak jsem to tady udělal černý, aby Vecel nedostal infarkt. Dobře, takže to jsou minusový body, jenom za to, že se přiznal za pravdu. What? Super, jakoby líbí se mi, že počítač nemusí být za každou cenu tady narovaný nahoře, on by tady asi na to stejně neměl místo. Cením stojan na sluchátka. Sešity do školy, chápu, jasně. Kabely 2, úplně jednoduchý. Ty kabely tady hrozný. Tady to nevím ani, co je za bedínku. Nevíte nikdo, co by to mohlo být? Grafika. Tohle je grafika, jo. OK, tak to pak jo. To jsem ještě neviděl takhle pořešený. Každopádně může být, nevím, OK. OK, každopádně to asi neřeším. Káble, prostě prakticky všechno v pohodě. Za mě 7 bodíků, prostě taky nic special. Shimonis, tady poslal svůj setup, který jakoby... kde není moc nic vidět, no, prostě je to úplně ve tmě, máš tady kompa osvětlený, máš tady osvětlený klávesnici myš, vidím klávesnice Razer, jakože hezky osvícený, hezká tapeta a tak, ale jakože upřímně
nevím, no, co k tomu úplně jakože hodnotit, když tady toho moc není vidět. Takže jakože za mě 7 bodíků, protože tady vlastně jakoby nic nevidí. Rufy, ignorujte ten bordel na stole, neumím se starat o svůj nepořádek. Jasně, v pohodě, Rufy, to známe všichni asi. Takže předpokládám, že jo, tady asi stropní byt, stropní. Byt na půdě klasicky, to znám tady problém s půdou, protože ty křivý. Tady v pohodě rameno zabírá úplně minimum prostoru, což je super, že to má takhle za tím monitorem druhým. Myš, není tam moc vidět, jako ty kabely, vypadá to taky, že to je docela bordel tady v těch kabelech. Nemáme tady jakoby žádný osvětlení, nic takový jakože pohoda, bedničky, pitíčko, jasně chápu. Hele, takových za mě zase 7 bodíků z 10. Ty ukáž setup. Error, já stojím, když musím poklidit, abych ukázal setup. Tak, pokračujem, davec. OK, hele, fakt bomba, vypadá to na obrázku hodně libově, tady má zase tu podložku osvícenou, což je střela, má to nádherně osvětlený takhle ze zadu. Má tady můj stream, plus tady mi stříhá video, takže to jsou úplně jako plusový body, stejně jako Milánek. Jasně, židle, hezká židle, nějaká herní. Každopádně, kabely šílený, jo, kabely fakt hrozný, cením, že má přidělaný počítač ke zdi, teda počítač monitor ke zdi. Za mě bomba, fakt mě serou ty kabely, ale jako tady mě serou extrémně, protože jak to máš osvětlený, tak prostě to tě úplně bije do očí ty kabely teďka. Víš, jakmile to není tak osvětlený, tak to nevidíš, jako s těma kabelama, a teďka jak to tady máš prostě naházený, tak to je hrozný, no. Za mě druhý nejlepší setup, kdyby tady nebyly ty kabely. Co jsem tady viděl. Dával bych za tady to dám takových 7, zase 6 nebo 7 bodů. Možná 8, možná nebo ty vole, já fakt nevím teďka, no. 7-8 bodů bych teďka asi dal. Tak pokračujeme dál, co pak tady máme. Máme tady Matonyho. Matony už není. Tak. Šílený cable management jako u většiny z nás. Každopádně líbí se mi, jak jsi tady dokázal poradit s pokládám, že tady ten postavec si tady měl jako sám, jakože přidělaný už. Aby jsi to měl ve stejný vejšce, jak jsi tady přihodil nějaký krabice, což je jako originální. Protože kdyby to bylo jeden dole, jeden nahoře, jak by to bylo fakt nahovno, nevím, jaký je tvůj main, asi tady ten předpokládám. Ale jinak jako za mě v pohodě, jo, beddingy, počítač prostě takhle jako nějak pohozený, no, tady OK, dejme tomu. How dare you? Za mě takových jako hezkých 6-7 bodů. Jupiterus, pome. Nový versus starý setup. OK, takže tady máme nový setup. Koukám, že to máš tak jako úplně divně rozpoložený. Víš, že tady máš, jo, taky máš jenom noťas, jasně chápu, máš úplně jako maličkou klávesnici, ty tam nemáš ani šipky, ne. Jako za mě tady tu 5 bodíků a tady máme nový setup. Jakože tady bych dal klidně 6-7 bodů. Jo, error. Error nám tady poslal svůj setup, který je jakože hodně v pořádku. Za mě. Líbí se mi, jak je to všechno čistý. Jakože židla v pohodě. Máme tady prostě obrazovku druhou. Ukládám, že tady ta main láveska, to je nějaká Logitech taky. Za mě jako hodně slušný setup, ale jakože za mě fakt clean, hezký set. Škoda, že jakoby ten stůl můžeš mít využitý víc, víš co, že? Jakože za mě fakt v pořádku. Za mě je takových 7-8 bodů. Fakt jeden z lepších setupů, co tady byly. Máme tady IZ. Chytře vyfotil ze zhora, nejde vidět dole, co tam máme, OK. Dobře, každopádně, zhodnotíme to, co jde vidět. Každopádně, tady ten nos vyčmuchá úplně všechno. Podložka OK, cením rameno s mikrofonem. Co to je za mikrák, ty jo? Cením figurku pop, to je nějaký anime nebo něco takového. Každopádně, v pohodě. Tady, jakože na tady tom ústřižku, nebo na tady tom oříznutým obrázku, co vidíme, tak je všechno v pořádku. Až na tu podložku, která se mi prostě, jakoby nelíbí, jo. Sedělo by mi víc, kdyby ta klávesnice i myš byly na té podložce, takže třeba po případě koupit větší, ale jinak jakože všechno je v pohodě, takže za mě nádherných 7-8 bodů, taky jakože z těch lepších setupů, co tady byly. Jakože za mě fakt v pořádku. Za mě je takových 7-8 bodů, takže za mě nádherných 7-8 bodů, 7 až 6 bodů, bodů 8, za mě 6 bodíků, za mě takových hele hezkých 8 bodíků, za mě 7 bodíků, pro za mě 7 bodíků, se 7 bodíků, 7 zase 6 bodů, 6, tady tu 5 bodů, 6, 7 bodů, vy se zatím mějte všichni krásně, si neudělejte, moc nepíte a tak, a uvidíme se u dalšího streamu, sledujte mě na Instagramu, Discordu a na YouTube, a see you later, alligator, bye bye. We'll be right back.